Tak Honzo, zápas na Slovácku, poměrně jednoznačný výsledek, jaký to byl utkání? Tak musím přiznat, že velice těžký, že tady na Slovácku se nikdy nehraje lehce, ale jsme strašně rádi za ty 3 body, co ještě připravili ve středu na ten Maribor. Ty jsi dal první gól, jak bys to popsal? Tam jsme jak na pravou stranu přenesli bal na standu Tecla, ten tam přešel jeden na jednoho, tak jsem si běžel na první tyč na centr, ale Standa to hrál na Láďu zpátky. Ten vlastně vystřelil a trefil gólmana, který to odrazil přímo ke mně, takže asi nejjednodušší gól, no, v lize. Trenér tam na tebe měl v tom poločase občas trošku nějaký korekce, nebo dirigoval tě, co ti vytýkal? Tak hlavně nestrácet balony a držet si vlastně jakoby vejšku, no, aby jsme dostáhli tu jejich obranu a mohli jsme hrát tu svůj kombinační hru. Ve druhém poločase to Slovácko, dá se říct, trochu vytáhlo, byste měli trochu větší prostor v útoku. Dostali se třeba pokyny hrát na dlouhý nákopy nebo na dlouhý balony přímo až třeba od Matuše Kozáčka? No spíš se jakoby soustředit na tu obranu, protože jsme věděli, že oni tomu, když si chtějí aspoň remízovat, takže to musí vytáhnout a chodit vlastně do těch rychlých breaků. No a myslím si, že vlastně z dvou takových jsme dali gól, takže jsme to asi splnili.